Zprávy z domova. Konference se konala s podporou města Písku a pod záštitou prvního místostarosty pana doktora Josefa Knota. Koncept chytrého Písku po svém návratu z Belgie představil sám pan místostarosta Knot, který je jeho garantem na písecké radnici. Hezké dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vás tady všechny přivítal nejenom jménem svým, ale jménem kolegů ve vedení města Písku, paní magistry Evy Vanžurové, starostky, a pana druhého místostarosty, pana magistra Jiřího Hořánka. Krásné slovo řekl na úvod pan Jaromír Gréger, ředitel a spolumajitel technologického centra. Víceméně vzal mi asi 50% toho, o čem jsem chtěl mluvit já. Takže Míro, děkuju. Ale zase na druhou stranu otevřel mi prostor pro to, abych řekl dvě takové z mého úhlu pohledu v současné době klíčové věci, které se ve městě Písku odehrály. První je ta, v které svoji roli hraje opět pan Jaromír Gréger společně s jeho partnerem panem Vostarkem. Odehrála se minulý týden poměrně výrazná událost, která zaznamenala jeden velký prodej, který se stal. Společnost Technologické centrum založila svoji dceřinou společnost TCP Cloud, pokud se nepletu, a tuto společnost prodala minulý týden americkému nadnárodnímu gigantu společnosti Mirantis zhruba, nepletuli se, za necelou 1 miliardu korun. Dle mého názoru se jedná o naprosto výjimečný obchod, který má i souvislost nejenom s městem Pískem, nejenom s konceptem Smart City, a já si myslím, že za takto významnou událost patří gratulace obou dvou majitelům a všem, kteří na tomto konceptu a projektu pracovali. Já myslím, že si zaslouží váš potlesk. Druhá věc, která se odehrála, tak se odehrála zhruba asi pár hodin zpátky, kdy jsem přijel z belgické Lovaně, přiznám se, ve 3 hodiny ráno, takže trošičku mě omluvte, neboť jsem spal asi tak reálně dneska 2 hodiny, a stala se pro Písek a řekl bych, ale i pro Českou republiku významná věc. Konzorcium 3 velkých měst, jako je Padova, jako je belgická Lovaň a norský Trondheim, založili konzorcium, kde chtějí podat žádost do evropského projektu Horizon 2020 a vyzvali město Písek, aby se stalo takovým, řekněme, followerem těchto třech měst. Pro nás je to obrovská čest, pro nás je to obrovské, řekl bych, naplnění veškerého úsilí, které jsme do konceptu Smart City Písek investovali. Tady bych chtěl poděkovat všem, kteří se na konceptu Smart City Písek spolupodílí, ať je to společnost Technologické centrum, společnost Schneider Electric, a vidím tady pro mě velmi významného hosta, pana inženýra Kalaše, šéf poradce ministra životního prostředí, pana Brabce, se kterým máme navázáno určitou velmi úzkou spolupráci a která vyústila v podpis deklarace mezi Ministerstvem životního prostředí a městem Písku. Všem těmto osobám patří obrovské poděkování, neboť v rámci tohoto konzorcia budeme žádat o 18 milionů euro, a to znamená zhruba necelá 0,5 miliardy korun na projekty, které by se v rámci konceptu Smart City měly implementovat. Pro město Písek to znamená, že v rámci té pozice toho Follower City bude následovat tyto 3 takzvané lighthousey a bude implementovat ty technologie a ty koncepty a ty znalosti, které se v těchto významných a progresivních městech budou implementovat. Pro Písek to samozřejmě znamená nejenom prestiž, ale znamená to samozřejmě i poměrně významné, no pokud bychom teda byli úspěšně s tou žádostí, i poměrně významné finanční prostředky formou 100% dotace. Takže tyto dvě pro mě takové highlights, řekněme, na úvod, a teď, jak jsme se vlastně dostali ke konceptu Smart City, co nás tomu vedlo a v jakém jsme zhruba stádiu. Tak, kde město Písek leží, to asi všichni víte, že se na půdě města Písku nacházíme, tak je o jeho lokaci asi nemá smysl dále hovořit. Když jsme rozjížděli koncept Smart City, tak bylo třeba definovat věci, které město Písek potřebuje. Základní principy toho,
co ve městě Písku je a jaké město Písek víceméně má určité chyby, respektive to, co by mělo zlepšovat. Důležitá informace, město Písek má 30 000 obyvatel o rozloze zhruba 6 000 hektarů a leží samozřejmě v Českém kraji. Město Písek má jednu výhodu, kterou ne úplně každá města mají, pokud jsme byli na konferenci v Ostravě, v Brně a jiných, tak to jsou města, které se potýkají s jistým druhem nezaměstnanosti. My bych řekl, že se nacházíme na přesně opačné straně, neboť ve městě Písku je největší průmyslová zóna v jižních Čechách, kde je zasídleno, nepletuli se, asi 11 společností a zaměstnává zhruba 3,5 až 4 000 zaměstnanců. A jak jsme k samotnému konceptu Smart City dospěli, o tom už trošičku naznačoval pan ředitel technologického centra, pan Jaromír Greger. Celé to vzniklo vlastně zhruba v roce 2014. V době, kdy jsme seděli u kulatého stolu a tehdy se tam byl zástupce společnosti Schneider Electric, IBM, technologického centra, ale byl tam i pan profesor děkan Svítek z ČVUT a prezentoval nám koncept, který by nějakým způsobem mohl vznikat. Nejenom mě, ale i následně kolegy ve vedení města Písku celý tento koncept nadchl a víceméně získal, řekněme, takovou tu klíčovou politickou podporu. Jaké kroky následovaly? Co bylo třeba udělat? A to je to asi, čím ten Písek je právě zajímavý pro ostatní města. A možná i pro vás starosty. Vytýčili jsme si tři klíčové pilíře, tři klíčové dokumenty, které je třeba mít pro to, aby podle mě byl člověk schopen sofistikovaně plánovat. To znamená, vytvořili jsme nový strategický plán, takzvanou modrožlutou knihu, což je koncept Smart City, která zhruba má asi, je to zhruba 100 stránkový dokument a následně byl schválen i územní plán města Písku. Jak celý strategický plán vznikal? Tento plán byl schválen v roce 2015, ale předcházela mu poměrně veliká dotazníková šetření, kde se nám vrátilo, nepletuli se, asi 700 odpovědí od fyzických osob a zdá se mi kolem 200 až 300 od osob právnických podnikatelů. Což už byl velice zajímavý reprezentativní vzorek a byli jsme schopni zhruba si definovat problémy, které město Písek má. Ty problémy byly především, nebo čeho se občané města Písku, nebo co chtěli zlepšit. Byla to především doprava v klidu. Obecně problém mobility. Protože i z následných šetření vyplynulo, že město Písek, jestli je nějaký největší znečišťovatel ve městě Písku, tak to jsou právě auta. Takže jeden z těch klíčových pilířů právě byla zvolena mobilita, následně energetika a samozřejmě to vše je třeba něčím provázat a to je ICT. V rámci modrožluté knihy toho našeho ideového koncepčního dokumentu byly zároveň stanoveny klíčoví partneři celého projektu. Ty partneři, podotýkám a to dvakrát potrhuji, nejsou uzavření, ale jsou otevření. Kdokoliv, kdo má vůli, chuť a know-how pracovat na tomto projektu, tak samozřejmě může být účasten. A jak už jsem zmiňoval, jedním z těch klíčových partnerů je společnost Schneider Electric, která je shodou okolností zasídlená i v písecké průmyslové zóně a kde čirou takovou náhodou i město Písek vlastní zhruba 1,5% podílu na základním kapitálu. Takže tímto panu řediteli děkuji, že ročně dostáváme necelé 2 miliony korun do městského rozpočtu formou dividend. Dalším takovým partnerem, poměrně klíčovým, je samozřejmě technologické centrum, které má na starosti tak oblast, řekněme, informačních technologií. Dále, protože jsme se vytýčili jeden z problémů, nebo z jeden takových pilířů, který, kam bychom se chtěli ubírat, tak je energetika, tak samozřejmě zcela logicky jihočeská společnost, nebo respektive ne jihočeská společnost, ale distributor elektrické energie v jižních Čechách, společnost E.ON. Proto, aby jsme tam měli určité sofistikované a klíčové hráče, tak potřebujete zapojit ideálně i univerzity, školy a tak dále, a proto jsem velmi rád, že i tímto partnerem se stala Fakulta dopravní ČVUT v Praze. O určitých pilířích, které jsme si v rámci Smart City vytýčili, tak jsem hovořil, jsou to tři. Inteligentní mobilita, energetika a služby a samozřejmě informační a komunikační technologie. Projekty, které se ve městě Písku realizovaly, nebo respektive, které bychom realizovat chtěli. Když vezmu oblast energetiky, tak od roku 2012, možná 2013, ve městě Písku
se nastartoval projekt takzvaného Energy Performance Contracting, neboli EPC, což je investice do úsporných opatření. V rámci tohoto konceptu máme dneska všechny městské budovy trošku toho většího významu, jako jsou školy, školky, zimní stadion, divadlo, i tento kulturní dům a tak dále a tak dále. A musím konstatovat, že tato spolupráce, řekl bych, že je pro nás jako nadmíru úspěšná, protože ročně dosahujeme úspor v řádech jednotek milionů korun. Teď jeden projekt, který já považuji za velmi, velmi alternativní, a tady bych rád právě znova podtrhl roli pana šéfporadce ministra Brabce, pana inženýra Kalaše, který nám otevřel možnost, jak řešit oblast kalů ve městě Písku. Zastupitelstvo města, nepletuli se 2-3 měsíce zpátky, projednávalo materiál, kterým schválilo a posunulo podání žádosti do projektu LIFE, což je projekt, který, nebo program, který se zabývá dotacema na inovativní projekty, a nazvali jsme to Smart Areál alternativní energetiky. Budu velmi stručný, abych nezabíhal do detailu, že se obávám, že můj čas už dávno vypršel. Tak v první etapě bychom chtěli, budeme-li samozřejmě úspěšní v získání této dotace, která v tomto případě představuje 75% z uznatelných nákladů, a tento projekt teda investičně vychází zhruba kolem 1 milionu eura, tak spočívá v tom, že kaly, které dneska v čistírně odpadních vod vznikají, tak by se při vysoké teplotě přímo v areálu čistírny spálily, víceméně do ovzduší neodchází žádné znečišťující plyny, ale pouze vodní pára, a kouzlo vlastně této technologie je v tom, že zároveň generuje určité množství tepla, které můžete potom pustit do soustavy, a zároveň i tato technologie je energeticky soběstačná, to znamená, vy ve své podstatě nepotřebujete žádné dodatečné náklady k tomu, aby tato technologie byla schopna efektivním a hlavně ekologickým způsobem kaly likvidovat. Má to samozřejmě dopad i pro občany města Písku, a v tom já právě spatřuji i jednu z těch koncepčních věcí, proč Smart, je to, že budeme-li v dotaci úspěšní, tak tato položka, ty 2 miliony korun, které nás zhruba ročně stojí, ekologická likvidace kalů, tak představuje zhruba 1 korunu na vodném a stočném. V případě toho, že nám tato položka díky této technologii z té nákladové strany vypadne, tak jsme schopni pro občany města Písku zlevnit vodné a stočné zhruba právě až o 1 korunu. V oblasti ICT jedna z klíčových věcí, které v rámci konceptu chytrého města potřebujete dělat, je potřebujete sbírat data. Ty data potřebujete nějakým způsobem zanalyzovat a ty data ideálně otevřít veřejnosti. Proto Rada města ve spolupráci s Technologickým centrem a společností NSA schválila projekt, který jsme nazvali Energetickým portálem města Písku, kde by veškerá tato data, která my získáváme jak z projektu EPC, tak i teplárenských a tak dále, že by tyto data byly pomocí určitého portálu, na kterém Technologické centrum pracuje, zveřejňována, a tyto data samozřejmě potom budou formou takzvaných open dat představena veřejnosti. Když už jsem hovořil o jistých smart technologiích, tak další z takovou technologií, která teď momentálně je vypsáno výběrové řízení na dodavatele, je takzvaný matematický model vodárenské sítě. Ten matematický model umí to, že vám je schopen lokalizovat, kde dochází k únikům vody, tím pádem minimalizujete ztráty v potrubí. Náš předpoklad je, že jsme tím schopni zhruba ušetřit 2-3% z celkových nákladů, které na vodné a stočné jsou, a jinými slovy, návratnost takovéto investice se pohybuje v řádech 5 až 8 let. Takže je další taková věc, která je velmi šetrná k životnímu prostředí a zároveň má za úkol šetřit náklady města Písku. Inteligentní mobilita.
Cílem, jak už jsem říkal, velkým znečišťovatelem ve městě Písku je právě automobilová doprava. My jsme teď společně s ČSAD autobusy, což je společnost, která pro nás zajišťuje městskou hromadnou dopravu ve městě Písku, tak jsme podali žádost o nízkoemisní autobusy. Cílem je získat dotaci zhruba se ve výši kolem, nepletuli se, 35 milionů korun na to, aby ve městě Písku jezdili pouze elektrobusy, respektive autobusy na CNG. Zároveň s tím ale chceme udělat, řekněme, takové inteligentní a chytré autobusové zastávky, kde občané, a tam je teda také požádat do dotačního programu do IROPu, kde občané by měli možnost vidět v reálném čase, za jak dlouho se příslušný autobus ke konkrétní cílové stanici blíží. Zároveň naším cílem je na každé parkoviště, které ve městě Písku teď bude budováno, implementovat, řekl bych, chytrou technologii, která je schopná vám v reálném čase informovat o tom, kolik je kde volných parkovacích míst a tyto data, jak už jsem říkal, pomocí informačního portálu zveřejňovat v reálném čase. Co město Písek čeká? Když jsem hovořil o inteligentní mobilitě, tak jsem také musíme mluvit i o dopravě v klidu. To je asi to, co písečáky, bych řekl, nejvíce trápí. V současné době jsme vypsali výběrové řízení na zhotovitele parkoviště zde u Starého mostu, kde má vzniknout 30 nových parkovacích míst a kde právě prvně bychom osadili toto parkoviště právě senzory, které mají v reálném čase říkat, kolik je volných parkovacích míst v této lokalitě. Zároveň zastupitelstvo města bude zhruba za týden projednávat dle mého názoru z klíčových materiálů a to je výstavba nového parkovacího domu zde naproti poště, který by měl pojmout až 240 parkovacích míst a vždycky by tyto nově vznikající parkoviště měly být osazena nejenom senzorikou, ale i dobíjecími stanicemi. Zde bych chtěl vyzdvihnout a poděkovat společnosti Schneider Electric, která už jednu dobíjecí stanici na území města Písku implementovala, je shodou okolností v Žižkových kasárnách poblíž sídla technologického centra a druhou takovou společností, se kterou spolupracujeme, jak už jsem zmiňoval na začátku, je společnost E.ON, která právě na to nově vznikající parkoviště u Starého mostu bude instalovat rychlodobíjecí stanici pro elektromobily. V celkovém úhrnu počítáme s tím, že by ve městě Písku ve velmi dohledné době mělo vzniknout 824 parkovacích míst. Tak, vzhledem k tomu, že už tady na mě tak kývají, že bych měl co nejdříve skončit, tak já už to teď vezmu poměrně rychle. Bavíme jsme se o ICT, už jsem zmiňoval určitá data, která chceme zveřejňovat formou takzvaných open dat. Co bych rád ještě vyzdvihl, je skutečnost, že vy nejste schopni realizovat koncept chytrého města bez podpory jak občanů, tak ale hlavně politické reprezentace. Všechny klíčové dokumenty, o kterých já jsem hovořil, tak ty klíčové dokumenty byly schvalovány nadpoloviční většinou, respektive v tomto případě prakticky trtivou většinou všech přítomných zastupitelů. A tady bych chtěl poděkovat komplet naší politické reprezentaci, že v Písku, abych řekl, politiku do strategických věcí netaháme. Já vám tímto děkuji za pozornost a předám slovo dalšímu speakerovi a přeju vám příjemnou, úspěšnou dnešní konferenci a hlavně, abyste si z toho něco málo odnesli. Hezký den.